How do you enjoy your first match? Well, it's my second game. Really happy. It was a really good performance. I think we planned the game very well, and that's the most important thing for us to win the game. Today you played first game at Stena Dlaso. How did you enjoy fans' support of them? I think it's a very very nice atmosphere. The people all the time singing, it make the player feel good. Myself, I feel very good, very comfort. I wasn't so afraid. I felt that the support of the player, the support of the coaches, and also the support from the team. I think it was pretty good to win my first game here at home. How did you communicate with your teammates during match? Actually, I can speak Slovak a little bit, so I have some words that I understand during the game, and I think it's the most important communication, or English or Slovak I can speak. Can you show us a few words in Slovak or Czech? Can you try it? Let's say Bora, when they say Prava, Lava, Zadu, things like that, yeah. Dnes to bylo pro tebe velkolepý návrat do sestavy. Jak si řekl, prostě snažil jsem se na to hřiště dostat co nejdřív a dneska se mi to poštěstilo, i když na úkor zraněného Honzy Hoška, který je podle zpráv teďka v nemocnici, takže mu všichni držíme palce. Doufám, že to dobře dopadne, že to nebude nic vážného a hlavně jsem šťastný za to, že jsme vyhráli, protože jsme to potřebovali, zase se trošičku dostat ještě o tu příčku jednu vejš a můžeme být teďka v klidu, připravovat se na další zápas. Zřejmě si nečekal, že se takhle brzy vrátíš do sestavy a zasáhneš do hry? No tak, nepředpokládal, protože odmakal jsem vlastně už celou přípravu, snažil jsem se prostě udělat všechno pro to, aby mi ta noha držela, aby to bylo všechno v pohodě. Myslím si, že jsme to docílili a to, že jsem naskočil teďka, tak jsem byl určitě za to rád. Byl bych rád prostě za každou minutku a že to bylo zrovna takovýmhle vývoji a že za takovýhle stavu, tak jsem za to hrozně rád a hlavně ten zápas jsme zvládli, takže to je super. Pan už se ti připravili velké ovace, když jsi nastoupil, tak i tohle jsi mohl užít, protože ty jsi na podzim nezasáhl do hry, kdy chodil hodně diváků, takže i teď to byla pro tebe jistá satisfakce. Určitě je tohle, protože vnímal jsem to, měl jsem husinu úplně všude, jo. Ani asi nebudu říkat kde, ale bylo to, měl jsem radost, všechno to je o tom o štěstí, že jo, protože ta doba byla dlouhá, 7 měsíců a hrozně jsem se na to těšil. Byl jsem trošičku i nervózní, jo? Byl jsem taky nervóznější, jak snad ještě než před prvním ligovým startem, protože jsou tam různé obavy, jestli to koleno drží, jestli to je dobře připravený, ale s Ondrou jsme udělali hodně dobrou práci, takže touhle cestou bych mu chtěl ještě jednou poděkovat, že ta rehábka z jeho strany byla fantastická a hlavně bych chtěl poděkovat klinice CLPA, která v Praze, hlavně doktoru Váchalovi, který mě vlastně operoval. Všechno prostě proběhlo v pohodě, bez nějakých komplikací a naskočil jsem, vyhrál se, takže dneska můžeme být všichni šťastní a celý týden se můžeme připravovat prostě s dobrou náladou na další zápas. Příští zápas nás čeká Slávě, takže dnešní výkon byla nejlepší možná pozvánka na tento duel. Tak já si myslím, protože dali jsme 4 branky a myslím si, že i ten zápas byl pro diváky dobrý nahoru dolů. Olomouc taky měla šance, vůbec nehrála špatně, jo, takže to, že jsme dali 4 góly, je OK, ale zase to nemůžeme nějakým způsobem přeceňovat, že jo. Že další zápas Slávie, ty věčka vyhráli, chytli se, takže nebudeme chtít srazit zase zpátky dolů. Tak začneme obligátně, jak si užil dnešní zápas vítězný? Užil jsem si ho fantasticky a doufám, že to takhle půjde dál. Tak dneska jsi řekl velmi hlasitě o základním sestavu, gól, asistence, výborný výkon. Tak takhle, o tom nechci mluvit, to je věc trenéra, ale určitě bych tam rád zůstal, ale říkám, to záleží na trenérovi a důležitý jsou 3 body a to, že jsme zahráli pro diváky, myslím, dobrý fotbal. Jak říkáš, dneska se hrálo pro diváky, po delším čase se dneska hrálo dobře, kombinační hra fungovala dnes, takže to bylo předzvěst lepších časů? Já doufám, že takhle v tom budeme pokračovat i dalším zápase na Slavii a doufám i tím, že jsme sem přilákali ještě diváky, když dneska byli fantastický a doufám, že to bude takhle dál.